6 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Brno-Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 2 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha-Smíchov, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zákroku policie České republiky.